Ahojky, moc vás zdravím u nového vlogu a vítám vás u dalšího videa z letošní série Vlogmas. Tentokrát budeme vyrážet do Prahy a budeme tam na víkend, přespíme v nějakém hotelu a půjdeme zase zpátky, což bude hrozně fajn a moc se těším. Je poledne, sobota, já jsem dneska ráno ještě stříhala video, hlavně jsem se teda pořádně přespala, protože přece jenom, i když jsem šla spát asi v 10, tak jsem byla hrozně unavená a vyčerpaná po celém týdnu, takže jsem to pořádně dospala a pak jsem si dělala pořádnou snídaní a bylo to zase takový pohodovější ráno. Potom nastalo takových komplikací, že to vypadalo, že skoro neodjedeme, ale už se chystáme a už odjíždíme konečně, protože jsme měli vyjíždět v 10, jo, ale s naší rodinou to je vždycky, že vyjedeme tak hodinu dvě později a všechno už nějak máme, všechno nějak zbalení, já mám všechno zbalení, ještě jsme teda ráno balili, to je další věc, jako jste na jeden den, ale vlastně musíte si vzít nějaké věci podstatně tak. Školu jsem se snažila udělat už včera, protože se vrátíme v neděli pozdě a já musím udělat ještě z práce, brigádu. Jakoby, a pak chci ještě dostříhat asi zbytek nějakého videa, plus se budu muset vrhnout zase na tu školu a chtěla jsem mít aspoň většinu z ní hotovou, takže jsem si dělala flashcards na za sebe. My jsme teda furt v Praze, budeme to už asi jenom dopoledne, možná část dopoledne. Pojď se vyrazíme zpátky, teďka jdeme do galerie Josefa Soudka, myslím. Ještě tady uvidíme nějaký záběr z Prahy, pak se vrátíme domů a musím ještě udělat nějaké věci, povinnosti, než začne školní týden. Tak už je po třetí hodině a my jsme se vrátili domů teda sice před nějakou chvílí, ale byli jsme ještě na obědě, byli jsme na pravém italském jídle, na pizze a těstovinách a tak. No a potom, jakmile jsme se vrátili sem, tak jsem se připravovala do školy, dělala jsem aktivitu na matiku dobrovolnou, kterou dělám už ale hrozně dlouho. A konečně jsem to dokončila. Je to hotový, budu muset ještě zkoušet, aby to fungovalo. Dělala jsem to na Kahootu a upřímně nevím, jestli to funguje tak, jak se představu. Musím udělat tu brigádu dnešní práce, takže to musím stihnout. Pak potřebuju
a taky dodělat ještě něco do školy, učit se a připravit si na matiku. Duolingo, chci cvičit ještě a to už je asi vlastně všechno. Chtěla bych ještě doeditovat vlog z dneška na Reels a vydat vlog, který jsem natočila už před nějakou dobou, který už je sestříhaný, tak jenom ho vydat a udělat k tomu náhledák. Takže to jsou takové věci, které asi potřebuju a chci stihnout. Chtěla bych, ale to jako když to půjde perfektně, když budu mít čas a zkrátka to není něco, co vyžaduju nebo co bych nutně potřebovala stihnout, ale co bych chtěla stihnout, tak je ještě, že bych chtěla kreslit a taky tancovat a číst se aspoň chvíli, takže to jsou taky tři additional věci, které by bylo perfektní, když stihnu, ale za chvíli bude 3:30, takže času jako je ještě docela dost, ale ono se nezdá, to hrozně rychle upěde. A někdy se řeknete, jo, to stihnu tak jako za půl hodin, tam tu je, pak u toho strávíte 2 hodiny, ani nevíte jak a je půlka dne pryč, takže doufám, že to nějak stihnu. Nějak tady se mi válí to ze sebe. No ne, v pondělí psala naštěstí jenom ze sebe. Si teda aspoň myslím, jestli nám dá přepadovku z matiky, což asi pravděpodobně dá, takže jsem se připravila ještě na matiku. Ale na to jsem se začala už na to za sebe učit předtím, než jsme odjeli. Mám tady, je to asi nějaký 2 listy přes 2 stránky a dělala jsem si k tomu zatím flashcards, takže začala jsem se to učit normálně, ale mě ty flashcards hrozně pomáhají, ale jenom dost často čas je připravit, takže jsem aspoň začala. Včas dřív mám třeba 1/4 z toho toho, takže když dělám ten zbytek, tak mi to snad půjde se to naučit rychle. Uvidíme. Víte, co normálně poslední den před Vánocema? Škola jde třeba jako na besídku. No, já jsem vždy na parku. Dostali jsme se až na střechu? To jsem nikdy nebyla. Já jsem se vrátila z do parku, kde jsme byli se školou. Prostě poslední den školy měla jsme někam jít a prostě bylo hrozně hnusně, pršelo. Takže se rozhodlo, že jdeme do do parku. Což byla náhodou docela sranda, pak jsme si to užili ve finále. Já jsem si říkala, že to bude příšerný, ale když se od toho trochu odprostíte a vlastně, když tam máte ty lidi, svý vrstevníky a děláte s nimi blbosti, tak se stejně připadáte, když jste malí a děláte vylomeniny a bylo to vlastně fajn. Pak jsme se šli s holkama na jídlo, bylo to hrozně super. Jedna moje kamarádka vyrobila takovýhle prstýnek, který je moc krásný, nádherný. A no, má prostě takovou symboliku a to dostala jsem prostě taky dost. To, co jsem prostě dostala, jsou to maličkosti, ale jsou hrozně taky osobní, třeba vyrábění od těch lidí a to se mi hrozně líbí a oceňuju to. Dnešek byl taky zvláštní den, já jsem normálně předpovídala budoucnost. Já jsem říkala, že tam, kam si chceme jít sednout, do těch restaurací, do obuchů, že tam bude prostě plno. Že tam, no tak dobře, to není zase tak jako zvláštní, ale řekla jsem, že tam bude plno. Opravdu, že tam jako plno bylo. Potom jsme šli dál a já jsem říkala, že potkáme jednoho člověka, kterýho jako známe. A on se opravdu objevil. Jakože já jsem řekla, no on tady projde. A najednou třeba jako minutu, nebo dvě potom, tam prošel kolem. Fakt, jako ten člověk prošel. A pak, okay, to je divný. A ráno jsem se vzala jeden dárek. Navíc, protože mám asi 3 lidi od nás z bývalý základky, který jsem chtěla něco dát a chtěla jsem je obdorovat a nevídáme tak často, jako ne, že se nebavíme, ale prostě spíš se už nevídáme, protože není tolik času. A já jsem prostě jeden zásobu, ale jenom jeden takhle navíc, i když ty lidi mám prostě 3 nebo 2, to je jedno. A já jsem tu jednu holku potkala. Jako, tomu říkám, dneska jsem prostě jasnovidec a cokoliv, co řeknu, asi platí. Mám celý dopoledne co dělat. Zítřek mám úplně volný. A pozítří taky. Pum. Je pravda, že pozítří je už štědrý den, ale mám přijde, že na štědrý den taky jako vlastně čeká celý ten den už na ten večer. Na tu dobrou večeři, a na ten stromeček, dárky, koukání se na filmy, rozbalování dárků. A jinak fakt celý den pršelo, takže já úplně mokrý, hnusný vlasy, to jsem se včera měla. Jako většinou, moje vlasy, po tom, co prší, jsou taky jako víc vlní, vlastně mi to nevadí. Jenomže
Ale to jako teď není dobrý, protože jsou z toho jako takový splivý a jako tak hnusně pršel. Jo, jako ono se to špatně popisuje, ale fakt jako to nebyl hezký, příjemný, roztomilý dešť. Byl to jako takový nepříjemný, vsáklej a špinavý prostě. Krásné dobré ráno 23. prosince. Tohle je první den, co máme volno. Co se týče vánočních prázdnin, to znamená, že zítra už je Štědrý den a je toho ještě potřeba docela dost se připravit. Chceme dělat vánoční chaloupky, nebo perničkový chaloupky. Chceme udělat bramborový salát, že jo, den dopředu. A dopřipravit cukroví, poslapovat ho, to třeba nemáme linecký poslepení. A ještě pár nějakých dalších věcí, protože to byly dárky. Za mnou jsem teďka malovala plátno. Je to Taylor Swift, to můžete vidět. Tady je to část mám úplně celou hotovou. Tady. A tady potřebuji přidat světlo, takže já nejdřív přidám se tmavou. To tady z těch, toho okolí. A pak tam dopředám světlou, abych měla tady tu část do tebou. Pochopitelně na to oko. A ty stíny nad tím okem, takže to víčko taky ne. Já se vždycky na to soustředím. Dělám to třeba hodinu, pak se kouknu na to, kolik času ubylo. Prostě hodina. A ráno jsem neudělala skoro nic na tom obrazu a je to hrozně vlastně demotivující. Já mám ráda ten proces, takže to jako trvá vlastně dlouho, ale hrozně mě to znervozně. Další, co dělám, je, že připravu ty vánoční dárky. Trochu na nich pracuju, protože chci udělat takovýhle malý plátníka. Mám 3 pro tetu, mamku a babičku. No, vím, co chci tam nakreslit na mamce. Na těch dalších dvou jsem dělala pozadí, protože jsem to přehnala s barvou, kterou jsem si dala na paletu. Říkala jsem si, no tak aspoň to použiju na to jako na ty plátínka. Ale nevím, co tam chci namalovat na něm, takže vlastně jako nevím vůbec, jestli ten základ barev se mi bude hodit. A použila jsem zelenou a jako modrou. To jsou taky dvě základní barvy, které jsou skoro všude, takže to vlastně asi vadit nebude. Ale spíš všude bych chtěla udělat nějaký kitky tak. Takže vám ukážu, co jsem s tím vytvořila, co budu dělat. Jaj. Většinu dopoledne jsem tvořila a pak i odpoledne. Malovala jsem na plátno, udělala jsem 2 dárky, co jsem chtěla udělat. Zbývá mi jenom jeden. Tak jsem tady kreslila chvíli normálně tuškou, ale mě upřímně kreslení tolik nebaví jako malování na plátno, takže jsem to nechala. A pak jsem stříhala YouTube video a natáčela jsem nějaký záběry do něj. A přemýšlím, že dnešek hrozně rychle utekl, protože už je 3:30. Já teďka tady dělám bosí hnízda. Pochopitelně, pokud tomu preferujete říkat kvůli, čekejte si tomu, jak chcete. Tímhle se s vámi u dnešního videa loučím. Já vím, že už je rok 2023 a možná máte Vánoc plné zuby a chtěli byste se soustředit na ten nový rok, což naprosto chápu. A navíc je docela strašidelný, že už je nový rok. Každopádně vás čeká ještě jeden vlogmas, který dostříhám, a to ze Štědrého dne, a tím bude konec. A já se přesunu na vlnu novoročních předsevzetí a nových cílů a nových vlogů, současných vlogů. Takže ještě jedno video mi zbývá se stříhat a pak to bude všechno z téhle série. Já doufám, že jste se dnešní video moc a moc užili a že se uvidíme u toho dalšího. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, tady na YouTube, když mi dáte odběr, všechno tohle mě neskutečně podpoří
a ani nevíte, jak mě těší, že jste to dokoukali až sem. Je to neskutečný, děkuju vám za podporu v tomhle roce. Já ještě udělám nějaký schrnující video v tomhle celém roce, ale chtěla jsem vám poděkovat i tady na konci videa, protože myslím si, že toho díky není nikdy dost, protože ta podpora je neskutečná. Já vždycky jako, když to vidí jeden člověk, když tam mám jeden like, je mi to jedno, já to hrozně ráda vidím, je to pro mě hrozně důležitý, podstatný a děkuju vám za to. Tak se vidíme zase v příštím roce a u nějakého jiného videa. Tak pa.